Sokolovská radnice si nechala zpracovat ve spolupráci s městskou policií analýzu pocitu bezpečí občanů. Výsledky představil vedoucí řešitelského týmu na tiskové konferenci. Podle zjištění se lidé v Sokolově bojí kriminality více než například v Pardubicích. Také v určení rizikových lokalit se dotazovaní shodli velmi často. O čem vypovídá vyšší index strachu a schoda o místech, kde se lidé bojí? Jednak ta jakoby vysoká míra schody na úrovni těch lokalit v rámci Sokola se zřejmě vypovídá vlastně spíš o, řekněme, nějaký vyšší míry segregace v tom daném městě, protože samozřejmě ty lokality jsou velmi často spojeny s lokalitami, kde bydlí Romové. To jest vlastně spíš to vypovídá o nějaké segregaci a zároveň z hlediska toho, že vlastně v těchto lokalitách není zvýšený index nápadu trestní činnosti, to vypovídá o tom, že vlastně to funguje jakoby spíš nějaký zástupný znak vlastně z toho strachu z kriminality, než strach z kriminality jako takový. To jest vlastně dá se říct, že v tomhle případě můžou ty Romové sloužit jako nějaký obětní beránek, vůči nímž je vztahována jakoby ta kriminalita. Jakých dalších skupin se lidé obávají? Tak samozřejmě další typickou skupinou jsou například bezdomovci, viz třeba různé vyhlášky v nedalekém Horním Slavku nebo i v jiných městech, které zakazují třeba pobyt na veřejném prostranství, které jsou zaměřené právě třeba na bezdomovce, tak zase jakoby ty bezdomovci vlastně z podstaty věci nepáchají trestnou činnost, pokud páchají nějakou, tak se to spíš řekněme na úrovni přestupku vůči veřejnému pořádku, který třeba se dopouštíme my každý den. To znamená zase, ty bezdomovci jsou jakoby, když je lidi vidí v té ulici, tak jsou nějakým znakem, který v těch lidích vyvolá strach, že je v té společnosti něco nepořádku. A vlastně je to strach vlastně z nějakého sociálního rozpadu té společnosti, než řekněme skutečná kriminalita. Našlo se v průzkumu něco překvapivého? Jak samozřejmě jakoby ta celková míra nebo ten celkový index strachu z kriminality v Sokolově je způsobený vlastně jakoby historií, polohou Sokolova, nezaměstnaností, sociálním problémem a tak dále a tak dále. Tudíž ten index nelze interpretovat tak, že by nějakým způsobem jakoby byl překvapující, spíš se dá očekávat. Na druhou stranu je do jisté míry překvapující, že vlastně jakoby hodnocení těch složek formální sociální kontroly, mám na mysli policii České republiky nebo městské policie, je spíš vlastně by pozitivnější než ve městech, kde ten index strachu z kriminality je nižší. Bude mít zvýšená kontrola výsledky, které lidem přinesou větší klid? Já jsem trošku byl jakoby skeptický k těm plánům, který vlastně v důsledku vedou k opaku, to je, když se posiluje nějaká, řekněme, ta sociální kontrola ze strany třeba městské policie nebo policie České republiky, nebo když se přijímají vyhlášky, jejímž jakoby dobrým úmyslem je zavést v uvozovkách ten pořádek na ulici, tak to paradoxně vede ke zvýšení tomu strachu z kriminality. To znamená, ty lidi jsou jakoby pak háklivější k jakýmkoliv projevům toho nepořádku v uvozovkách a zároveň mají pocit, jakože v tom městě je třeba nějaký napětí, a tímhle svým způsobem to interpretují. Jako další možnost se zmiňují nízkoprahová centra. Je toto řešení? Samozřejmě nízkoprahové centra jsou určitě dobrá věc. Další dobrá věc je, když řekněme, jakoby to město se otvírá těm lidem, to znamená, ty ulice se otvírají, lidi nejspíš se zavírají a zároveň je daleko podstatnější podle mého názoru, spíš než lidi utvrzovat v tom, aby nechodili ven, aby se báli, jim vysvětlovat vlastně, že ta jejich interpretace té kriminality je vlastně do značné míry jakoby falešná, to znamená, že se třeba bojí v místech, kde se vůbec bát nemusí a jakoby zaměřovat ty preventivní akce tímhle svým způsobem spíš než jinak.